Vítejte, doufejme, že ne u poslední části této arény. Mám už jenom jeden život. Mám 4 výhry, což je podle mě takový můj průměr. Těch 4-3. Šeby šaman. Šaman. Jsem kolik? 4-2, že jo? To znamená, že protivníci ještě nemusí být dobrý. Duplikejte, když mi něco umře. To nechci, takže chci tam tohodle, který ho můžu zahrát brzo. A hlavně na něj nefungují prístovský kouzla zabíjecí. A nějaká hrozně moc mirror entity. V druhém kole tohle to je slušný. První kolo. Druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo. Aby. We must cleanse the Sunwell. Až tak, jo. Co mi věci? Tak já mu asi zabil. Se mi za... a půjdu do něj. Paráda. Teď už mi ho může zabít. Protože priest má dej 2 damage. Dobře. Tada, tada, tada. Já asi nejdřív zaútočím po nám draka. Kolik má drak útok? 5. Jiná možnost je dát Mirror Entitu a Zombie Chow. A je možná ještě lepší. Dobrý, se vyměnili. Tohle je úplná paráda. On se vyměnil za 2 karty. A jedna stála 2 many, druhá 3 many. Co má za 5 man? Ježiš, to je dobrý. To je dobrý. To je fakt dobrý. Enotron. Šrát Enotrona, Mirror Entitu a vyměníte. To asi udělám, protože já potřebuji, aby Priest na stole neměl nic, co má velkou obranu. A mimochodem mám v ruce připraveného dalšího Divine Shielda. To tak. To znamená, že pokud by mi v příští... Ne, ještě ne, ještě tenhle ten stojí 4 totiž. Nicméně pokud mi třeba teď přijde Blood Knight, Rekombobulátor je super. Ok, zahrál jsem si 3-2 za 3 many. To není nejhorší. Yeah. A já mu ho můžu zabít. Tím on nezískal žádný životy. Já mám ty toho Blood Knighta, ježiš, to je pecka. Tak, a teďka otázka, jak moc budu greedy. Pokud se budu hodně greedy, tak zahraju tohle v příštím kole Blood Knighta. Co se může stát jinýho? Jinýho se může stát, že zahraju tohle, on mi ho sesmahne. Si můžu dělat 5-6, třeba vyvolá něco, co můžu sestřelit a sestřelím to. V příštím kole udělám kombo. V příštím kole to můžu zahrát v oboje, že jo? Při nejhorším, i pokud bych přišel o Aneotrona. Prostě zase mrtvý. 3-9, jo. Tohle mi silence.
Přišel jsem o Aneotrona. Plárk naraz. Takže. Teď ho musím zabít jednou ranou a to nedám, protože já mám. Jo, mám přesně. Jakože bych vyměnil všecko za jeho 6-9. A to asi kašlo, on stejně nevyhýluje moc, on vyhýluje 2. A to kašlo. Tam dá tyhle velké věci. Všim do něj. Co, jak on mi zabije 6-6, vyhýluje si ho, bude mít 3 plus 2, to je 5. Tomu zabiju například tímhle. Případně tam nám Ragnarosa a střelím ho ještě navíc. Haha, dobře, že nepočkal na Ragnarose. Za 6. Tyjo, dokážu já, stihnu já je ujezdit nebo ne? Ne, já musím Ragnarose chránit, nebo tenhle ten musí umřít. A to asi tak, že umře za tyhle dva. Asi tak. Umře za tyhle dva. Ty do něj dává 8, že jo? Dává 8. Ty do něj pinkneš. Abych měl šanci, že mu ho zabiju. A doufám, že to stane. Super, vyhrál jsem. Ragnaros je hrozně mocný. Takhle jednoduchý to je. A ježíš, a hlavně, že si ho neskopíroval. Protože on si ho teoreticky mohl skopírovat a na konci svýho kola mi ho mohl sestřelit, takže jsem mohl mít ještě problém. Už jsem. Ještě jsem nevyhrál. Už to za 6. Tohle toho se nezbavím, tohle toho se můžu zbavit. Asi to udělám. Jo, takhle spíš na jistotu. Takhle. Co mu můžu frýznout? Může mi tohleto něco způsobit? Nemůže, ne? Nedokážu se představit, že by vyhrál. V Prístově podle mě. V Mágovi taky ne. Já nemám ani jednu myšku. Já nemám ani jeden Flame Strike. Myslím si, že mám sorry. Dvdž. Ragnaros je mocný. Pokud to skončí 5-3, budu spokojený. To už je pro mě mírně nadprůměrný, takže je to dobrý. Co mě to zabilo za balíky? Jeden OP mák. A to druhý to bylo co? To byl taky mák? Už si nepamatuju, co byla ta druhá věc. Ale každopádně jsem si proti ani neškrt. Ha, to je dobrý. No, jo, 9 tohle, to je dobrý, to není dobrý. Radši ať mám jedničku anebo dvojku, ať mám větší šanci, že získá jedničku nebo dvojku. Tak jsem zjistil, získal jsem 20 a 5. Teoreticky na to může vypotřebovat Wrath. Ano. Dobrý. Jo. Kdybych mu na něj teďko zautočil, tak mi ho v příštím kole může zabít s Hero Powerem a tímhle. To nechci, takže já na něj útočit nebudu. Samozřejmě, že mi ho pořád může zabít třeba Kloem a tímhle nebo něco takového, ale řekl bych, že takhle se chráním proti, aspoň proti věci, co mě napadla. To je možný, že má Savage Roar, že nebo něco takového.
Zabije mi ogra, jo. Dobře. Hello, hello. Nic moc, jo. Dává 4. Čic, to já potřeba, aby něco umřelo. Já potřeba, aby to stálo 3. To znamená, že ježišmarja, mě to ani neumře. Prčic. Já mu ho dokážu zabít. A tohle bude... To pak bude stát 3? No to sice bude stát 3, ale bude 3-1. To jsou i horší věci. Ale to je hodně riskantní, jako. Jestli mu dá nějaký +2/+2 a taunt, tak to je nic moc. Zatím bych řekl, že to nevypadá moc dobře. Má o kartu víc než já, to je v pořádku. Na stole má lepší přítomnost. On nevymění? Se zbláznil? Proč? To udělá. Takže tohleto mi sice zabije, ale tohle to bude mít jeden život a tohle to bude mrtvý. To je dobrý. Ještě můžu něčeho pinknout, třeba do protivníka. Další varianta je udělat tohle, což je úplně na nic, a tohle to je taky úplně na nic. Já takhle, a já dokonce můžu dát takhle. To znamená, že mi tu kartu dá už na začátku, no, vlastně během svého kola, pokud na mě zaútočí. OK, 6-6. Dobře. Dobře. Budu mít 7 mám teďko. Frostbolt, Mirror Entity, to je 5, plus tady ten z Ajani, Amany. Ajani, co je Ajani, to je z Magicu, ne? A v příštím kole přijde Ragnaros asi, jo. Jo, tyjo, jak jsem ho zmrazil, jak to, jo, on mi vlastně šel do nějakého toho, water elementála, co? Co já líznou 3 karty, hej, to je dobrý teďko, to se mi líbí, já nemůžu zahrát Ragnaros a zároveň střelit, a on navíc nezahrál žádnou kartu, Možná s Ragnarosem budu ještě muset počkat. Na příští kolo. Co já můžu dělat? Já si ho můžu nastřelit a zabít jeho. A nebo můžu střelit do něj a zabít jeho. Jo, to je lepší, tím mi zůstane tenhle ten s jedním životem. Příštím kole Ragnaros a nejspíš mu ještě něco skopíruje. Doufejme, že na ten secret zapomněl a zahraje prostě Iron Barka 8-8 s tauntem. Ježíš, to by bylo dobrý. A já mu ho skopíruju a potom zahraju Ragnarose a rovnou mu ho se střelem. Takže budu mít i Ragnarose, i Iron Barka. Ježíš, to by bylo dobrý. Pojď za 8. On už teďko ví, že to nebyl counterspell. OK. To je slušný. Asi zapomněl, že mám taunt. Jo, a navíc tím, že já mu ho zabiju, tak to půjde nejen za 5, ale za dalších 8.
No, a nejsem si jistý, jestli Druid má něco. Jo, má Recycle, Naturalizu, ještě něco jiného takového ultimátního. Nemrtelé. Můžu zmrazit zase. Udělal chytře. To udělal chytře. To udělal chytře, hele, Blizzard. Já hraju Blizzard, tebe se střelím, to znamená, že zmražený bude. Tohle tomu sice můžu zmrazit. Blizzard, střeli do něj. Teďko nejhorší věc, co se může stát, je, že mu zabiju tohle. To je dobrý. Nejlepší. Fabri má 3 životy, takže v tomhle kole mi ho musí zabít něčím, co teďko přijde na stůl. Nepravděpodobný, to by udělal asi už v minulém kole. A? 5? Hm? A Wrath může mít, takže mi ho zabije. OK. Swipe, taky možnost. Každopádně má, a nemá 3 kola, protože... mám 10, takže toho zmrznu. Tři šestku. Molten Giant furt nehratel. Ty jo, se vyhrá bez Ragnarose, jo. Co já mám? Mám tam Fireball další. Mám tam Blood Knighta dalšího. Naštěstí jsem to zahrál ve správném pořadí dokonce. No to teďko je to celkem dobrý, ale už mi docházejí karty, jako pokud mi nepřijde, pokud to teďko stabilizuje a nepřijde mi Fireball, tak to můžu prohrát. Přijme tam potom 8 osmička. No. Snaží se k něčemu prolízat. To znamená, že na začátku kola neměl... Ježišmarja. Ježišmarja. Já nemám žádnou tu myšku, co? A tohle mu nemůžu zabít. On to fakt může vyhrát prostě. Pěkně se vypořádal s Ragnarosem, pěkně. A jako vyměnil Ragnarose za nějakých 5 svých karet. Pěkně. Ty krávo. Za 9. Už jsem schopný zahrát Molten Giant. Ale tohle to je lepší, protože to neubrání. Otázka jiná. Může mě zabít? No, pokud má nějaký combo, jako nějaký Force of Nature, Savage Roar, podobné věci, tak to stejně nevyhraju. Takže jo, i kdybych zahrál tohle, tak to nevyhraju. Zatímco když zahraju tohle, tak pokud nebude mít Taunta, nebo Bite, a tak dále. Snaží se k něčemu prolíznout, jo. Nemá Taunta. Ale líznu 3 karty, já má 5 man, takže to může být Sludge Belcher a jsem mrtvý. Ne. Jo, ale tohle to udělal špatně, protože si měl získat život. OK, za 0 man Molten Giant. A Fireball. Ale to bylo o top dekování. A co si budem povídat, on během asi 4 kol po každý líznul odpověď na něco, co jsem udělal na stole, takže já jsem taky nakonec něco líznul. Tohle to bylo ze štěstím určitě. 6 výher, to už je pěkný. 6 výher znamená
tři balíčky, 7 výher je pořád 3 balíčky a až 8 výher je tuším 4 balíčky, co? A mu to pak chodilo teda úplně absurdně dobře. Slyšel jsem nějaký zaškobrtnutí ve zvuku, co to bylo? Já věřím, že z toho asi nic nechci. Tebe nechci. Teoreticky možná ten fireball duplicate nechci, tebe nechci. Potřebuji něco fire... Ne, hele, já prostě potřebuji mít co největší šanci být ze začátku agresivní. Já věřím, že ten balík mám slušně agresivní. No vydá, třeba jedna, ta dva jednička, ta je dobrá. To je dost dobrá. Doufejme, že nezahraje, jak on se to jmenuje, to... Jo, to je jedno, pokud zahraje Norchar Klerika, no právě, tak v prvním kole nic a v druhém kole dělám ping a bude. Že Norchar je mrtvý. Pokud mu nedá plus 2 na útok, na obranu. A no, to je v pohodě. Ale a dokonce tady mám své kombo. A čistě teoreticky, když jeho nezbavím toho Divine Shieldu, tak v příštím kole, já v příštím kole můžu líznout Blood Knighta. Přijde jako 6-6. Nepřišel. Já bych řekl, že asi Water Elemental nejlepší, ne? Protože toho mi nezabije, aniž by něco udělal. Zmrazí ho to, i když ho to nedamage, nebo ne? Freeze damage, nezabije. No, tohle je samozřejmě karta, co mohla přijít, s tím se nedá nic dělat. Mě hrozně prudí, jak to tady počítá zlevňování za mrtvý kreatury. I když to je protivníků v tách, kdyby to bylo v Magicách, tak to pochopím, ale tady, když nemůžete během svýho kola nic dělat, tak to je prostě jenom provokace. 3-3 je celkem špatná investice. Myslím si, že Mirror Entity je celkem dobrá investice. Ale taky mám už celkem málo životu. Jo, chtěl by toto Blood Knighta. Chtěl by to Blood Knighta. Tohle to byl test ze strany Vaporize, anebo takovýto 8 armoru, zjistil, že není. Takže jako to může být, Counterspell. Dobrý. Zahraju tohle. A asi už ho musím zabít. Hrozný overkill tohle. Ještě pořád nemůžu udělat kombo. Neboli tohle a tohle. To je dobrý. To je dost dobrý. Fakt dost dobrý. Blood Knight už je horší. Mohu vyhýt... Dva damage? Jo. Aha. To je dobrý. To je dobrý. Co já můžu udělat? Pořád nemám kombo. To je tak zoufalý plejtovat na tohle fireboly. Asi nebude fireball. Zahraju tohle. Třeba na něj, z tohle bude 3-3. A zabiju tohle. Proč to je? Jo, takhle, to je blesnutý tamtím. Řekl bych, že teďko jsem na tom dobře. On nemá moc karet. Nemá vůbec nic na stole, což je dobrý.
A já tam v příštím kole zahraju 5-5 a Mirror Entity. Případně pokud zahraje něco... To jo, no, to je dobrý. To je dobrý. To musím uznat. Musím to správně spočítat na konci kola Mirror Entity. Dobrý. On s tímhle si musí hodně rychle něco udělat. Klidně se mu i vyplatí takovýto kreaturu se sílou 5 a méně znič. Taky Shadow of Death. Dobře, dobře, děkuju. Pes Dingo. OK. Ha. Já pěkně. Tak, jak já to udělám? Já můžu dělat i Fireball, i Frost... Jo, ale už tam nemám tohle. Takhle těch 5. Slušný. Pořád na to nefunguje holinová obyčejná, jedině se spell powerem. To je hodně zásadní. Já jich potřeba ještě jeden secret, mám tam tuším dva, zatím jsem měl, co jsem měl? Zatím jsem měl dvě mirror entity, co? Myslím, že tam mám tři mirror entity a jeden duplicate. Tak, tak. Takže. Tohle je jedna varianta. A potom bude pět něco. Můžu zahrát tohle a tohle. To asi udělám, tyjo. Na secret už čekat nebudu. Tohle to pěkně, ať se o mě nabije a mě ještě pořád neumře. Takže já teďko půjdu agro. Velmi pravděpodobně bouchne do Pesdinga a vyhýluje si ho. Bude mít pořád ještě 8 man, bude tam mít 5 sedmičku. Ne, 5 šestku. Lightspawn je v pohodě. Tohle v pohodě. To je v pohodě. Do Lightspawna pinknu. To bude 4-4 a zabiju ho tímhle. A potom asi tyhle ty dva musím narvat do něj. Tak, pravděpodobně si, že top, že flopne, ani, že top deckne. MC tag je malá. Nejpravděpodobnější je, že mi zabije tady tygra. Což je pořád pro mě dobrý, protože mám obrovskou palebnou sílu a možnost líza. On má dvě karty. Může mít Mind Control. Další prolist, to je fakt dobrý. A co to říká? From your opponent's deck, jo. Já nevím, jestli deck je tohle. Asi je tohle. A nebo jestli úplně celých těch 30 karet je deck. Tohle to líznul on ještě, takže teďko má dvě karty. Dobře. Zombie Chow, jo, Zombie Chow dobrý pro mě. Takže, teďko to musím udělat tak nějak, aby to pro mě bylo nejvýhodnější. Takže asi takhle. A dobrý. Teďko asi takhle. Teďko. Takhle. A je to nejhorší, co se mohlo stát. Tak, ještě pořád.
Můžu pinknout do něj. Nemůžu zahrát tohle. A jo, anebo můžu pinknout do něj a zahrát tohle. To teďko hrát nebudu. Čeká, ten je za 8, já můžu zahrát tyhle dva. Já nechci, aby tam měl moc kreatur. Hodně dobrý. Bych podle mě měl vyhrát, pokud s tím nepřijde nějaký mind control, nebo... Ale i tak, já tam nemám zas tak mocný věci, jestli líznu sem kartu. To je mocný pro něj. A healuje se. OK. Takže nic z tohohle. Je takhle. Takhle to můžu udělat, takhle to můžu udělat. Já to asi udělám takhle a uvidím, co se vytvoří z něj. Pane bože. Takhle, teďko mu, asi musím pinknout do něj. Abych měl, teďko mám... Teďko, když půjdu do něj, mám 75%, že zabiju kreaturu. Což je dobrý. Dobře, to bude těch zbylých 25%. Já tam úmyslně pořád nehraju tohle, abych mu tam nedal víc kreatur, protože to by mi mohlo udělat problém. Co Houlinova? Houlinova dobrý. To by mi zůstal jenom Water Elemental. Jedna jednička. To se podle mě nevyplatil. To se mu podle mě nevyplatil. On jde do mě? To je blázen. To je absolutní blázen. Co? Prostě to není dobrý hráč. Kolik jsem teďko? 6-2 nebo 7-2? Jsi 6 teprve, co? 7! Huuu! To je podle můj druhý nejlepší výkon, vám to ukážu. Kde to je s tím tady? Nejlepší výhrer 8. A to jsem měl podle mě jenom jednou. Potom jsem měl tak dvakrát nebo třikrát 7. A šestky, pětky, to jsem měl jenom párkrát a potom většinou bylo asi nějaký ty čtyřky, trojky. A jak říkám, aren jsem pořád nehrál moc, možná 15 teďko, nebo něco takového. Možná nepočítá to tam? Tam se možná počítá, kolik jsem vyhrál v aréně her? Tohle chci. Tohle asi taky, tohle asi ne. A tohle asi taky. Hopla. Takže, v prvním kole zombíčau, anebo ještě jinak, v prvním kole tohle, tohle a zombíčau. OK. Jsem moc nepochopil, ale... Ale OK. Připravil jsem... Jo, on se připravil na Consecration asi. Kurník. To mi mělo napadnout, to jsem neměl hrát tohle. Doprčit. Jo, ale coin už zahrál. Jo, to byl můj coin. Hm.
Ještě do tohohle? Jo, teďko zahraju tohleto, což mu trošku skantruje Consecration. A taky nic jiného lepšího nemám. Vidíte tohle? Vidíte to. Jsem si říkal, že by šel do mě, jako to by byla tak katastrofální chyba už. Secret nemám. Takže si asi líznu. Abych ho měl. On má na 7, mám takový toho Previta 5-6, která mu vyhýluje Battlecryové 6 životů, tuše. OK. Pojde. Asi musím vyměnit tohle a střelu, ne? Asi jo. No, ještě jiná varianta zahrát tohle a fireball, ale tohle je zbytečný overkill. Udělám tohle, střelím a zahraju tohle. To mi stejně jen tak nezabije. Může mi to zabít samozřejmě True Silverem. Může mi to zahrát takovým tím Vulcanic Hammerem, nebo jak se jmenuje to kouzlo. Tigr. Já se zabije, co? Tuším, že mu ho nemůžu freeznout, je to tak? Attacked or targeted. Ale je tady, je tam ta věc, že to je hexproof, že jo? To znamená, že sami si ho můžete targetovat aspoň těma skillama. Ach jo. Co já udělám, ty jo? Asi tohle. Mě aspoň nezabije. Fakt by se mi líbilo, kdybych v příštím kole přišel buď Blood Knight, anebo Secret. Pěkně. Pěkně. Consecration? Ježiš, to je problém, to je problém, to je problém. Ale není neřešitelný. Tohle a tohle a je mrtvý. Ne, to je špatný pořadí! Ne, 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 ne! Ne, špatný pořadí! Sakra! Ty jo, nezahraju já tohle na něj? Asi jo, když už můžu. Aspoň on bude zmražený a zmražený paladin je hodně dobrá věc, protože teďko všechny jeho True Silvery jsou kantrovaný. Co má True Silvera, potom má takovou tu, potom má hromadu 1-4 a potom... OK. To se mu podařilo pěkně. Hele, můžu dát své kombo. Nebo můžu dát Blizzard. Můžu dát... Tyjo, tohle tomu asi musím zabít. A co tam přijde? 2-1, jo. Tyjo, to je v pohodě. Blizzard, jo, vlastně na tom ještě se střelem, tak to je v pohodě. A ještě to freeznutý? Pořád dobrý. Pojď Blood Knighta, pojď Blood Knighta!
Co to může být? Trusort. A je do mě? Asi do mě, kam jenom. Mirror Entita. Já to tohle a tohle. Tohle dej můžu pinknout, kolik potřebu mám. Tohle a tohle je 7, plus tohle je 9. True Silver to mě furt nezabije. Enelatron. Duplicate, jo. Asi dobrý, jo. On mi ho potom, on mi podle mě zabije tohodle. Ale on se mi zduplikuje, to je dobrý, to se mi líbí. Takže. Pink. Pink. OK. Avenge, ježišmarja. Pětrojka, ježišmarja. To znamená, že on je takhle vymění nejspíš, tohle udělá možná takhle. Každopádně mně se vrátí tohleto, takže budu mít dva, budu mít další secret. Že by šel přímo do hlavy do mě? To by nebylo správně, podle mě. Ah, 4 životy je pravda celkem málo. Ani nejde do mě do hlavy, jo. Když myslí. Chtěl bych tam dát secret. Chtěl bych mu sestřelit, chtěl bych tam dát tuhle. To mi nevystačí many. Takže tohle toho chci zmrznout fakt hodně. Na druhou stranu to nemusím udělat, protože tam to bude 7-7, to nemusím. Jo takhle, já ho musím zabít, anebo zmrznout, protože jinak prohraju. Zmrzni. Zabij. Zabij. Zahraje. Pět, pět, dva, to je 12. Takže potřebuji 3 damage někde najít. A nebo koncí dne. Právě jsem vyrovnal svůj rekord. To vůbec není špatný. Vyhrávám hry i bez Ragnarose. Pěkně. Helejte se, já potřebuji na záchod. Já jsem za chviličku zpátky. Bude půl minutka. Jsem tady, jdeme na to. Já jsem šel teďko na záchod, protože to nechci teďko stříhat, kdyby náhodou jsem prohrál tu hru, tak ať není potom jeden díl o jedné hře. Tak máme 43 minut, hodně. Tohle bude něco hyperagresivního. Takže dvojku chci a zahraju jí. I když je to zajímavý. A teoreticky si můžu nechat ten duplicate, tyjo. Já to možná udělám takhle. Protože pokud mi tam vydrží do třetího kola a zahraju duplicate. Ne. Protože ono to nefunguje, kdybych já útočil. A vzhledem k tomu, že ten Hunter, který je agresivní, tak spíš půjde do mě, než aby něčil tohle. Web Spinner. Tyhle ty tam mám tuším dva a zas tak často mi nechodí. Tohle to je krásný, prostě on se o něj nabije. Co tam má za dvě many?
Freezing trap. Jo, on má explosive trapy a tak. Co bude nejlepší? Jaký jsou varianty? Můžu mu ho zabít? To je asi nejlepší varianta. Můžu zahrát tohle. A on tam má jako dvě dost high priority cíle. Nemluvě o tom, že pokud mi nezabije tohle, tak v příštím kole budu mít levnější mirror entitu. Pa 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 pa. Ježíš Maria. Samozřejmě to je úplně na 100% explosive trapa, na 100%. Já přemýšlím, jestli je tam vůbec něco. Explosive trapa se aktivuje jenom když útočím do hrdiny? A nebo do čehokoliv. To by bylo celkem pěkný vědět. To zjistit? Zjištěno. To už mi ani nebude vadit, když to v příštím kole aktivuju. Okay. Tohle to znamená, že líznu náhodného bísta za ten, co to bylo, za tu mirror entitu. Yeah. To asi udělám takhle. No, tak se asi nedá nic dělat. Právě. Můžu zahrát buď tohodle, nebo tohodle, tohodle a tohodle. Nemám kouzla, což je celkem blbý. No je, tam to možná není špatný, tohle, tohle a tohle. To se mi líbí. Může mít Release the Hounds, což se mi nebude zas tak moc líbit. Ale myslím si, že dobrý budovat Board Presence. Hunter prakticky v každém kole střílí tímhle s tím. Okay. Demolishera budu muset zničit. Takže tímhle si do Demolishera. A dál uvidíme. Se povedlo fakt pěkně. Pořád nemám nic, čím bych si zvětšil tohle, což je škoda. Můžu zahrát tebe a tebe, což by mohlo znamenat, že vyvolá 5 1 jedniček, pokud bude mít Release the Hounds. A mě asi nevadí. Tímhle tím jsem trošku náchylný k Explosive Trapě. Jak to, že on má furt tolik životu? Co ta 4-2? Do mě. Co to? To je pěkný. Doufejme, že to nebude. Jo, doufejme, že to bude některý. Co má Divine Shield. Každopádně tohle to musím zabít, jo, takže. První věc. Vyzkoušíme, jestli tam trefíme tím. Jaký jsou nejlepší varianty? 5 plus 4 je celkem dobrý. To je blbý. 5, ježiš, to je blbý. Super, super, ježiš, to jsem tak potřeboval. Tohle tomu teďko můžu zabít a ještě můžu udělat Blood Knighta. Ježiš, to je výborný. Psáci by byli pořád nepříjemný.
Pokud je má dvakrát, bude to... Má plus dva plus dva? Ne, tak to je v pohodě. Tak je dobrý. Dobře, pojde za 3 damage. OK. Ale je pravda, že já to teď musím vyřešit, tyhle ty ptákoviny. Ale takže 8 má, no jo. Takže já tohle to možná nakonec zahraju za 0. Jedna. Prčit sakra. Teď to bude minus 2, takže to bude minimálně za jednu manu. To znamená, že nemůžu zahrát tyhle věci, takže... Můžu dělat takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle. 10 životů je málo, ty jo. Se to může podělat. Může zahrát bísta a dvě takový ty za 5 damage. Jsem mrtvej. Okay. Nemá draka. Může to být freezing trapa, může to být explosive trapa. Takže pokud je to freezing trapa, chci, aby mi to vrátil nejlevnější věc, což je tohle. A zároveň tím získám možnost, že to půjde do něj třeba. Může to je misdirection, může to je explosive trapa. Proti tomu nic neudělám. Freezing trapa. Tak, tebe mu zmrznem. Taková ještě jiná varianta, zahrát tohle. To bude jako 6-1, jo. Možná bezpečnější. Může on si ho nějak silencnout a udělat mi průšvih? Může. Takže, já to asi... Ukáž, co to je. Jo, takhle, já mu prostě zabiju. Potom, freeznu. Ne. Jo, udělám to tak. Freeznu. Ne, dělej, útok. Nevím, jestli to bylo optimální, ale nic nemá na stole. Pokud například má pseky a takovýho toho vlka plus jedna na útok všem, tak jsem mrtvej. OK. Jsem mrtvej. No, pokud má hřiš, tak jsem mrtvej. Má draka? Super. Mám 9 výher, ty jo, jsem ještě jiný neměl. Ježíš, to je dobrý. Hele, a na konci jsem vyleveloval mága. Já s mágem moc nehrál. Wey. A bez Ragnaros se tohle všecko. Jo. Já jsem měl fakt štěstí, že jak hrál tyhle ty 5-4, co střílej, když máš draka, že neměl ty draky. To bych měl minus 6 životů, takže bych byl mrtvej. A nebo by se střelil nějaký moje kreatury. Vždycky už to hledal trošičku díl. Kolik jsem? 9-2? Jež už to je pěkný. Ale teďko budu proti lidem, který mají flamestrikey, což já vůbec nemám. Co s tím uděláme? To nechci. Tohle se mi líbí, jo. To si nechám. Tohle spíš nebudu chtít. A mirror entity na trojce. Asi ne. To jde. Takže na dvojce může hrát Ogre Bruta, ježiš, dokonce mám zombie čau, to je super. Na dvojce může hrát Ogre Bruta, na trojce Mirror Entity, na čtverce třeba tohle nebo tohle. S tím to mám pěkně rozvržený. Tak, samozřejmě můžu udělat to, že do něj pinknu. Jaká jiná varianta? Jiná varianta je, že zahraju Ogre Bruta.
Akaš. S hrou Ogre Bruta, tímhle půjde, ne. Já to chci udělat teďko, když protivník ještě není zraněný, to znamená, že nebude mít vůbec žádný bonus z této aktivace. Velmi pravděpodobně, jo takhle. On to dokonce ani nemusí sestřelit teďko, protože já bych to ještě neměl rozmrzlý. Tři many, jo. To novou Ogre Bruta. Co on může mít za 4 many? Může mít Water Elemental, to je asi jedno. Ogre Bruta, protože v příštím kole můžu udělat tohle. A tím Ogre Brutem tu vytvořenou věc můžu zabít. Mirror Entita. Takže jako první zaútočím. Já asi celkem na všecko kašlu, ne? Já zaútočím, dám taky Mirror Entitu. Takhle on musí něco dělat, já nemusím. Já na něj mám teďko nějaký sedmikolovej klok. Hehehehe. To je pěkný. Můžu zaútočit Snowchagou a sestřelit mu ho. A můžu Ogre Brutem zase zaútočit. Dobrý. Jo, já teďko prostě vůbec nikam nespěchám. Molten Giant, ten si v ruce pobude ještě. To jsem tak nějak předpokládal, no. Co je mi nejvíc jedno? Že si skopíruje. Mám 7 man teoreticky. Můžu zahrát třeba tohle a zároveň tohle. Tohle by bylo blbý, kdybych mu skopíroval. Asi mi nejméně vadí tenhle. Nejdřív mu ho zabiju, do prčic. Pohodě, blednička, tyhle. Co si budem povídat, zase jsem to zahrál blbě, že jo, správně bylo zahrát, ne, protože on tam byla ta Mirror Entita. Kdyby tam nebyla Mirror Entita, bylo by to katastrofálně zahraný, protože správně, kdyby nebyla Mirror Entita, by bylo zahrát tohle, možná bude mít X1. Na to jsem samozřejmě zapomněl. Ups. No, za chvilku hraju Molten Gianta. 3, 6, 4, 2, jo. A vlastně ne, Molten Giant vám nejde rekombobulovat. Za 20 man je asi jenom tenhle ten Molten Giant, takže když tam zahraju Molten Gianta, nějakým způsobem si ho zraním a rekombobulu ho, tak se mi jakoby respawnne reinkarnu. Takže Mirror Entita a ty? Jo. Kdybych měl teď odhadnout své šance, řekl bych, že jsou třeba 25% na výhru. Pojď, zasadaj Alexstrasu. No, Alexstrasa je moc dobrá, to ne. Jo, chtěl by to Ragnarose. A potom duplicate. Oběma dvěma do Water Elementala. Lízne kartu. Hmm.
tak. Well played. Čtyři many, jo. To je nic moc. Mám 20 životů, pořád nemusím spěchat, já se klidně nechám zranit, potom ho překvapím tímhle. Jaká je alternativa? Alternativu nevidím. Teďko je alternativ... Ježišmarja, může je Flamestrike další, co? Tak pokud má Flamestrike, je správně zahrát jenom tohle a tím jen s tím ho pingnout. To stejně nějak moc nepomůže. Tohle to taky není špatně zahrát, pokud má Flamestrike. A zahrát tyhle dvě věci zároveň nemůžu. Asi tak a ping. Teďko velmi pravděpodobně tímhle s tím prevítem a hero powerem mi odstřelí mražáka. Já to budu mít za 4, to znamená, že tenhle bude stát 6 man, pokud tam nepůjde ještě nějaký buff. Fakt problém. Blood Knight. Rýsují se nám alternativy. Můžu zahrát tohle a tohle, to je za 7 plus tohle, to je dobrý. Pokud bude mít MC tag, je to blbý. Další věc je 8, teda 8 osmička, ale to bude jenom 6 šestka, co? To není zase taková pecka. Tak, beru 8 osmičku. A... zase to bude tímhle a hero powerem domino. A tohle. V příštím kole velmi pravděpodobně to dopadne tak, že tím půjdu do Frost Elementála, Water Elementála a potom ho rekombobuluju. To je zajímavý, chce kartu. Asi nemá jak se vypořádat s tím Elementálem. To je fakt zajímavý. To je fakt zajímavý. Jo takhle, on si chce Tonta nechat, jo. To je fakt zajímavý. To je fakt zajímavý. Interesting, ale blbý je, že ještě hraje karty, ty. Navěř mi na nic. Se ani nevyplatí rekombobulovat, ne? Se mi asi tak nejvíc vyplatí fakt zahrát tohle. No, nic lepšího než tohle neudělám. Potom asi pinknu do něj. To jako jsou dvě varianty, že jo? Jedna varianta je dělat tohle a pink. S tím, že tohle to je prakticky jenom vyhýluj 3 damage, nebo preventuj 3 damage a přijdeš o kartu. Tohle to je dohromady 11, jo? 4 damage bude mít někde. Takže, předpokládejme, že nemá 4 damage. Za 4 many. Je pes Dingo za 4 many? Schválně zkusíme rekombobulovat tohle. Ať to je pes Dingo. O, zlepšilo se to, to je dobrý. Pokud má Fireball, jsem mrtvej. Pokud má Pyro, jak se to jmenuje, Pyroblast, jsem mrtvej. Pokud má 3 náhodný damage, můžu být mrtvej. Jsem mrtvej. Ani nemusel tohle hrát. Já bych řekl, že jsem to hrál dobře, podle mě jsem nikdy neudělal žádnou chybu. A on tam dělal výhodu v nějakém Snowchuckovi, který já jsem neměl vůbec žádný. Super ty, super, hehehe, hořící klíč ještě, nikdy jsem neměl. 4 balíčky by to měly být a měly by být slušný. S tím, že tuším, 100% tam bude jeden booster. A potom jsou to tak nějak náhodné věci. Tak, už tímhle jsem zaplatil draft. Booster. Komona. Ne!
Vlastně, proč tam nemohlo být vlastně 100 goldů? Ale tohle je dobrý, s tím jsem fakt spokojený. I kdyby tam bylo jenom tohle, jsem spokojený. Ale to je jako bonus na něco. Tak jo, super. Uvidíme se zase někdy příště. Ne, já ještě koukám pack. O to vás přece nemůžu chodit. Nic. Rero. Nejhorší balík, co může být, doufám, že aspoň byl zlatý. Není, ale je dobrý, ale myslím si, že už je mám. Posledně jsem měl 10 rare na rozložení, takže tak se podíváme teď. Pořád 10, tak jsem měl asi jenom jedno z nich. Tak jo, tak se uvidíme příště.